Alenka v říši divů. Ten den neměla Alenka školu. Lenošila na sluníčku pod starým dubem a na nic zvláštního nemyslela. Slunce vystoupalo až k nejvyššímu bodu na nebi a o Alenku se už začala pokoušet dřímota. Když tu se jí zdálo, jako by zaslechla hlas. Ten hlas vycházel od někud spod stromu nebo ze křoví. Alenka ospale dloubala do mechu obrůstajícího silné kořeny dubu a kde se vzal, tu se vzal, stál před ní bílý králík. Ne jen tak ledajaký králík, kde pak. Tenhle měl na sobě vestičku a nesl si deštník. Navíc se v jednom kuse díval na velikánské hodinky. Alenka, která měla uši nastražené, slyšela, jak si králík pro sebe mumlá a brumlá. Jiminačku, vždyť přijdu pozdě. Musím si pospíšit. Tvoreček najednou zmizel v králičí díře, která byla těsně vedle křoviska za jedním z tlustých kořenů. Alenka by byla moc ráda věděla, co to všechno má znamenat, a tak za králíkem zavolala. Haló, pane králíčku, počkejte na mě. Alenka se pustila za králíkem. Uběhla sotva pár metrů a ucítila, že se jí země nějak propadá pod nohama. Potom se propadala dolů, hlouběji a hlouběji. Trvalo to hrozně dlouho, až konečně přistála na hromadě suchého listí. Zvedla hlavu a stačila ještě zahlédnout bílého králíčka, který právě mizel za rohem. Ani teď si nepřestával mumlat a brumlat. Jejda, to už je ale vážně pozdě. Jestli se opozdím, vévodkyně mi zakroutí krkem. Jemináčku. Jo. Alenka se rozhlédla. Její oči si zvykaly na okolní šero a tak zanedlouho spozorovala malá dvířka. Klekla si k ním, aby se mohla podívat klíčovou dírkou. Na druhé straně dvířek byla překrásná zahrada, plná nádherných stromů a pestrobarevných květin. Alenka zkusila dvířky projít, ale nevešla se do nich. Kdybych tak byla menší. V té chvíli si všimla malého stolku. Na něm stála lahvička s nálepkou Vypij mě. Alenka si nápis přečetla, napila se z lahvičky a v tom zjistila, že se zmenšuje. Zmenšovala se a zmenšovala, až byla tak malá, že prošla dvířky do zahrady. Alenka si vykračovala po zahradní cestě a žasla. Kolem ní rostly ty nejpodivnější květiny a stromy, jaké kdy viděla. Byly tam třeba maliny větší než pomeranče. Za zatáčkou pak Alenka spatřila něco náramně zvláštního. Na velké houbě tu seděla mohutná modrá housenka. Ne jen tak ledajaká housenka, to ne. Tahle byla docela neobyčejná. Pokuřovala si z dlouhé dýmky a na hlavě měla posazený turban. To musí být nějaká královská housenka, napadlo Alenku. Když došla k houbě, stydlivě zakuňkala. Dobrý den, výsosti. Dobrý den, holčičko. Kdo pak jsi? Totiž já nevím, vaše výsosti. Nevím, jak bych vám to vysvětlila. Byla jsem Alenka, jenomže jsem se od té doby tak zmenšila, že mi teď není úplně jasné, jestli jsem vlastně ještě pořád Alenka. Je to náramně zamotané. Housenka k tomu poznamenala cosi duchaplného, načiž se s ní Alenka rozloučila a pokračovala v cestě za hradou. Za dalším záhybem došla na mítinu, kde stál malý domeček. Byl celý schátralý a rozvrzaný, mezi dřevěnými trámy zely škvíry a okny bez tabulek foukal vítr. Obydlený ale byl, protože zevnitř vycházely prapodivné zvuky. Alenka, která byla tuze zvědavá, se pustila směrem ke kuchyni, odkud se rámus nesl. Otevřela kuchyňské dveře a spatřila mohutnou ženskou, jak trůní na třínohé stoličce a v náručí houpá plačící nemluvně.
Kromě toho tam byla ještě velká mourovatá kočka, která s úšklepkem civěla na stromy venku. Alenka si dala moc a moc záležet, aby tu ženskou pozdravila opravdu co nejúctivěji. Dobrý den, přeji milost paní. Ženská ale už tak úctivá nebyla. Neříkej mi milost paní, pro tebe jsem vaše milost. Abys věděla, já hrávám ťukanou s královnou. A kde vězí bílý králík? Jestli nedorazí včas, dám ho soudci, ať se s ním vypořádá podle zákona. Ty bys mi mohla podržet dítě. Já jdu. Alenka se pokusila vévodkyně uklidnit. Králík tu bude co nevidět. Potkala jsem ho cestou sem. Ale proč s tím dítětem tak házíte? A proč se kočka tolik šklebí? Ty hloupá, co pak to nevíš? Mourovaté kočky se takhle šklebí pořád. Člověk by z toho zešílel. Všechny se jen šklebí a nic jiného neumí. Heleď se, holčičko, podrž to dítě. Já už musím jít. Vévodkyně položila nemluvně Alence do klína a byla ta tam. Ani Alenka se nezdržovala, odložila dítě a vyběhla ven za kočkou. Zjistila, že kočka se uvelebila jen o pár metrů dál na větvi stromu a promluvila na ní. Ty se mi ale líbíš. Jak se jmenuješ? Kočka přívětivě odpověděla. Jmenuji se Čakirit, ale můžeš mi říkat Čaky. Jsem vyslankyně ve službách její královské výsosti a mám čest přivítat tě jejím jménem v nevšední říši. Já bych se s královnou ráda seznámila, Čaky. Mňau, myslím, že to půjde zařídit. Mňau, dnes odpoledne bude hrát ťukanou. Hlavně pozor, jestli tě pozve, aby si zahrála s ní. Mňau, ona totiž neumí prohrávat. Mňau, teď ale pojď, ještě než se vydáme za královnou, stavíme se na šálek čaje u zajíce Březňáka. Alenka a Čakirit tedy vyrazili na cestu. Zanedlouho došli na lesní mítinku. Stál tam stůl, který byl přímo posetý spoustou čajových hrnků a sušenek, kterým vévodila obrovská čajová konvice. U stolu seděli Kloboučník, Plch a Zajíc Březňák. Všichni tři se tvářili nějak zasmušile. Kloboučník nalil čaj do šálku pro Alenku a Čakirita. Hned potom se Alenka zeptala. Vy jste všichni smutní. Proč? Co pak se vám přihodilo? Kloboučník na Alenku pohlédl a odpověděl. Potkalo nás cosi skutečně truchlivého, milostivá. My tři, syničko, musíme náramně hledět času. Tuhle jsme totiž zapomněli vytáhnout závaží od královských pendlovek. No a teď se nám předhazuje, že jsme prý zabili čas. A tenhle čaj máme za trest. Pendlovky se zastavily a ukazují pořád stejný čas. Čas na čaj. Kloboučníkovi se zalily oči slzami a Plch špitl. Je to strašně krutý trest. Zajíc Březňák pokračoval v pochmurném líčení. Nemáme ani kdy si vydechnout nebo umýt hrnky. V jednom kuse jenom pijeme čaj. Brrr. Čakirit se je pokusila trochu uchlácholit. Hlavu vzhůru. V životě má všechno svůj mňau čas. Však uvidíte, ono se to vytříbí. Mňau, ale my už teď s Alenkou musíme na královskou ťukanou. Pojď, Alenko, jdeme. Mňau. V královské zahradě bylo rušno a zvlášť velký cvrkot panoval na královnině ťukacím hřišti. Všude tu jako vojáci rázovali listy hracích karet. Alenka si brzy všimla, že se k ním blíží celý dlouhý průvod, složený také ze samých karet. V čele pochodovali vojáci, za nimi kráčel srdcový kluk a před sebou nesl na podušce korunu.
Potom už šel sám srdcový král s královnou. Ťukana začala. Hráči ale používali místo obvyklých dřevěných palic živé ptáky plameňáky. Za míče jim sloužili živí ježci a než by se stavěli s brankami, prostě se ti kartoví vojáci jenom prohnuli do mostu a byli z nich docela pěkné obloučky. Všichni se mezi sebou v jednom kuse dohadovali a prohrávat nedokázal žádný z nich. Alence se taková hra ani trochu nezamlouvala a řekla tedy Čakirit, že chce pryč. Kočka zavolala afrického orla Doda, který Alenku z Mumraje odnesl. Sotva si Alenka trochu odpočala, zaslechla odkud si z dálky čísi hlas. Přelíčení začne co nevidět, nikdo nesmí chybět. Alenka se připojila k zástupu, který se hrnul do soudní síně. Posadila se hned vedle srdcového kluka, který měl spoutané ruce. Byl totiž označený za podezřelého. Bílý králík přečetl obžalobu a zavolal. Prosím, prvního svědka! Kloboučníku, přistupte! Smutný mužík předstoupil. V jedné ruce ještě pořád svíral hrneček čaje a samým rozčílením se zakousl do podšálku, který si spletl s krajícem chleba. Všichni diváci zařvali smíchy. Bílý králík zavolal. Povolávám druhého svědka. Plchu, přistupte i vy. Plch nepředstoupil, protože už stačil na své židli usnout a teď už jen hlasitě chrápal. Královna, která už byla vzteky celá bez sebe, zaječela. Cože? Spát v soudní síni? Uřežte mu fousy! Do vězení s ním! Sražte mu hlavu! Alenku by ani ve snu nenapadlo, že i ona bude muset vystoupit jako svědek. Bílý králík ji vyzval, aby se postavila na stupátko pro svědky. Na to se jí královna zeptala. Svědkyně, máte ráda koláčky? Alenka se nemusela dlouho rozmýšlet. No je, vaše veličenstvo. A jak? A máme ji. Ona to byla. Ona se provinila. Ukradla mi mé koláčky. Dnes odpoledne se na Ťukané dopustila urážky jednoho z mých plameňáků a zničila mi trávník. Zatkněte ji! Do hladomorny s ní! Sražte jí hlavu! Ještě teď odpoledne! Alenka z toho byla tak zoufalá, že se rozplakala. Nic jsem neukradla, ani jsem nikoho neurazila a vůbec nic jsem nezničila. To přece není pravda. A vy nejste nic jiného než ohmataný balíček karet, abyste věděli. V tu ránu se všechny karty na Alenku vrhly a už po ní chňapaly. Jenomže to už se Alenka v pravou chvíli začala zase zvětšovat. Rostla a rostla, dokud se jí karty nezdály tak malé, jak je znala předtím. Potom se probudila. To jsem ale dlouho spala. Zavolala si k sobě svoji kočičku a celé to divoké dobrodružství jí pěkně od začátku vyprávěla.